Vítejte na mobilnet.cz u rychlého videopohledu na Gigabyte G-Smart Tuku T4. Levný telefon s Androidem, jehož cenovka 2000 korun napovídá, že bude určen nenáročným uživatelům. Tomu odpovídá také jednoduchý vzhled černého kvádru, typického pro nejlevnější Androidy. Telefon opravdu moc krásy nepobral a je pouze plastový, nicméně působí bytelně a zpracování je na dobré úrovni. Do očí ale bije nakřivo vložená mřížka reproduktoru nad displejem. Potěší příjemně měkčený zadní kryt, pohodlnějšímu držení by ale přispěly méně ostré rohy. I tak ale padne telefon díky malým rozměrům a nízké hmotnosti 121 gramů dobře do ruky. Čtyřpalcový displej s rozlišením 800x480 pixelů má oproti modelu Tuku T2 již technologii IPS a zlepšily se tak zejména pozorovací úhly a podání barev. Ty stále nelze srovnávat s dražšími modely, ale v nejlevnější kategorii patří displej k tomu nejlepšímu a ostudu svému majiteli neudělá. Škoda jen absence čidla pro regulaci jasu, kterou budete muset provádět sami, a potíže při čtení displeje venku působí také nadměrné odlesky krycího sklíčka. Kapacitní tlačítka pod displejem vibrují, na přední straně ještě překvapí přední fotoaparát pro videohovory, který má ale jen VGA rozlišení, ale svému účelu poslouží dobře. To na zadní straně najdeme už 8-megový fotoaparát s LED diodou i autofokusem, což je výbava, kterou často nenalezneme ani u dvakrát dražších přístrojů. Také výsledky jsou celkem obstojné, v rámci dané třídy možná nejlepší vůbec. Telefon dokonce zvládne nahrát i HD video v rozlišení 720p. Na zadní straně najdeme ještě průměrně a plechově hrající hlasící reproduktor a celý zadní kryt lze navíc sejmout. Pod ním pak odhalíme 1400 mAh baterii, která telefon při běžném používání udrží při životě zhruba 1,5 dne a nad ní pak máme sloty pro dvě mini SIM karty a micro SD kartu, kterou můžete až o 32 GB rozšířit ve stavěnou paměť, ze které vám po prvním zapnutí zbude pouhých 600 MB. Výhradu máme k pravé straně, na té je neprakticky umístěn micro USB konektor, až nad ním pak vypínací tlačítko. To je až příliš nahoře a při nabíjení je navíc taktka nelze pravou rukou při držení stisknout a musíte použít druhou ruku. Levá strana pak hostí dobře ovladatelná tlačítka pro regulaci hlasitosti, nahoře pak 3,5 mm jack. Uvnitř Tuku T4 tepe dvoujádrový procesor Mediatek. Díky grafice Mali MP400 si zahrajete i 3D hry, dokonce i třeba takový Dead Trigger 2. Omezující ale je 512 MB RAM, což v případě Androidu znamená, že multitasking je téměř nepoužitelný. Jakmile se přepnete do jiné aplikace, druhá se na pozadí ukončí a při návratu do ní se dlouho znova startuje. Gigabyte ostatně multitasking stížil tím, že tlačítka mají ještě staré funkce a pro přepínání mezi aplikacemi je potřeba dlouho podržet kontextové tlačítko. Při běžné práci ale telefon překvapivě rychlý, uživatele nijak nezdržuje a běžné funkce zvládá velmi dobře. Občas si počkáte při načítání náročnější stránky a pozor si musíte dát také na to, abyste neměli spuštěnou například instalaci aplikací na pozadí, protože to se telefon hodně zpomalí. Jinak ale Tuku T4 bojuje s pověstí sekajících se levných Androidů velmi obstojně. V telefonu najdeme starší verzi systému 4.2.2, update bohužel zatím není možný. Kromě klasických Google aplikací přidal Gigabyte některé navíc. Naleznete zde aplikaci, která optimalizuje výdrž baterie, čistí ramku, což je v tomto případě hodně potřeba, anebo zamyká displej pouhým stisknutím jednoho tlačítka. Dokonce je to i plnohodnotný kancelářský palík, který umí i vytvářet a upravovat dokumenty. Gigabyte G-Smart Tuku T4 příjemně překvapil. Za 2000 korun dostanete schopný přístroj s dobrým displejem, fotoaparátem i výkonem, který je dobře zpracovaný. Ani jedno v dané kategorii nebývá běžné a nechcete-li za telefon utratit mnoho a chcete do 2000 korun to nejlepší, určitě byste Tuku T4 měli zařadit do užšího výběru.